Odstavení vlaku. Hydralenka na odstavení. Odstavení vlaku. Hydralenka s jedním Burton 756 s červenýma sedačkama, kulatá opěrátka. Odstavuje. Hydralenka jede na odstavení. Jde na odstavení a zítra pojede ráno na rychlíku 12.54 v 6.00 do Budějic a potom na rychlíku 12.43 v 7.58 v Praze bude v 10.36, potom pojede z Prahy na rychlíku 12.46 v 11.24 do Budějic by měla dorazit v 14.45, v 15.12 pojede z Budějovic na rychlíku 12.49 do Prahy a do Prahy potom zítra dorazí poslední jízdu na rychlíku 12.49 v 18.37 a v Praze skončí zítra rychlíkem 12.49 zítra. Tak to je plán té hydry předběžně, takhle už to poznám.